Midofilm připravuje. Měl to být životní výlet. Budeš v extrémně náročné krajině. Nové dobrodružství. Doufám, že se ti nic nestane. Nemůže se mi nic stát, bude to prima výlet, nic víc. Nový přítel. Hele, on je to první chlap, kterýho jsem potkal od té doby, co jsem se rozvedla. Nová životní šance. Pane bože, už je to tady. Jo, je to divoká řeka, moc divoká. Divoký sjezd z Rio Grande. Štěstí. Nejkrásnější období jejího života. Když náhle... vše končí. Lovec zahalen modrou tmou ji pronásleduje. Jen běž, Maggie. Půjdu po tobě sloukem a šípy. Co se mnou chcete udělat? Zkouška spočívá v tom, jestli to dokážeš přežít. Běží závod o život. Viděla jsem, jak zabil mého přítele a ani přitom nemrkl. Nemohla jsem vůbec nic dělat. Je to blázen, úplný cvok. Co je to, sakru, dávle? Máš ze mě strach, je to tak? V rukách šílence. Musí hrát hazardní hru. Pamatuj si, měj se přede mnou na pozoru. Tady jsem! Nemůže uniknout. Dělá vše, aby přežila. Nezabíjejte mě. To záleží na tobě, zlaté. V hlavní roli Victoria Principal, Peter Onorati. Musíš mi uniknout. Musíš mi zabránit, abych tě zabil. Midofilm připravuje Vražda na Rio Grande.